řekneme si něco o další vlastnosti vzestupu. A to je, že se otevírá každému z nás vlastním způsobem. Každý přechod do vyšší dimenze v první řadě znamená přechod do tohoto vysokovibračního prostoru vědomí. A protože vědomí každého člověka má své vlastní jedinečné vlastnosti, mnohorozměrnost vědomí se všemi vlastnostmi a nuancemi osobnosti každého z nás přispívá k procesu vzestupu. Abychom lépe pochopili, jak se to děje, uveďme si příklad. Vezměme si určitou skupinu probuzených lidí, kteří vědí o vzestupu Země do 5. dimenze. Všichni tito lidé mají jeden cíl, který je pro ně momentálně tím hlavním. Z celého srdce se snaží uniknout z ok trojrozměrného 3D světa a získat dlouho očekávanou svobodu, když učinili přechod na vyšší úroveň svého rozvoje. Každý přistupuje k tomuto úkolu po svém. Někdo se intenzivně věnuje meditacím a praktikám a také se snaží sledovat všechny své myšlenky a emoce, aby se zbavil negativních programů a energií, které žijí v jeho vědomí a podvědomí. Oni jako výborní studenti ve škole se snaží být nejlepší a dokončit všechny úkoly. Následují rady, které jim jsou dány v poselstvích sil světla. Jiní se omezují na pouhé čtení zpráv, ale jejich ruce na meditace a praktiky z různých důvodů nedosáhnou. Pokud něco dělají, tak občas a na cestě. A pak je tady další kategorie praktikujících, kteří se více řídí svými pocity a vždy jednají v závislosti na okolnostech. Cítí, kdy je třeba něco říct a kdy mlčet, kdy posílat energie do ohnisek stupňujícího se napětí a kdy se chránit. Energie pro ně není teoretické uvažování a meditace, ale nástroj, který jim pomáhá ovlivňovat události a vášně druhých. Každá osoba v kterékoliv z těchto skupin přispívá k procesu změny a je obtížné říci, čí příspěvek je cennější, neboť množství a kvalita tohoto příspěvku se neustále mění. Takže například člověk, který cvičí nepravidelně a na cestách, může najednou učinit energetické poselství z rozmaru ve velmi klíčovém momentu pro Zemi a lidstvo. A pak bude jeho poselství neocenitelné. A ten, kdo tráví hodiny meditací, nedosáhne tak působivý výsledek, protože jim generovaná energie je příliš rozptýlená a nedokáže se soustředit na správném místě a ve správný čas. Proto nejlepší věc, kterou můžete udělat, abyste se přiblížili k vzestupu, je být neustále v pohotovostním režimu. To znamená snažit se udržovat vysoké vibrace bez ohledu na situaci a vaši polohu. V takovém případě se člověk stává svíčkou. Jejíž plamen se nerozhoří ani nezhasne v závislosti na dechu větru, ale neustále hoří rovnoměrným plamenem a osvětluje svým neuhasitelným světlem celý prostor kolem a lidi v něm. A to je přesně to, co se děje vám. Ještě jste se nenaučili energetickou stabilitu a větry negativní energie pravidelně
sfouknou vaši svíčku a musíte ji znovu a znovu zapálit, což vám zabírá hodně času a úsilí. Čím rovnoměrnější je energetický plamen probuzených lidí, tím dříve přijde přechod. Pamatujte, že vaše rozhazování energie není tak neškodné, jak se na první pohled zdá. Právě to přináší chaos a brání hladkému a harmonickému vzestupu lidstva do nové krásné éry.